Já se jmenuji Máňa. Já jsem Karel. A náš pořad se jmenuje Výchovna. Je tady proto, aby váš život k něčemu byl. Jak vychovávat k soutěžím? Máme pocit, že soutěže se v dnešní době ubírají už divným směrem. Určitě. Soutěží se hlavně o to, aby byl rychlý zisk, aby člověk vyhrál ty buráky nebo nějaký ten terénní automobil. A vůbec už se se soutěžení vytrácí ta vážnost, která k tomu neodmyslitelně patří, k tomu soutěžení. Já nevím, jestli vážnost, Karle, ale vážnost. Já si myslím, že hlavně ta zábava, soutěžení vždycky bylo pro zábavu a teď už se jedná vždycky jenom o jednoho vítěze a o tu dravost. Ne, Máňu. Je to tak, že právě je důležité soutěžit v podstatných věcech, ve věcech, které něco přinášejí, a ne jenom v nějakých legráckách. To je právě ta cesta, která to navedla ten svět, já bych řekl, přímo do hrobu. Musí se soutěžit ve věcech, které dají ještě něco navíc. Já jsem nedávno šel kolem Boloňského lesíka a tam stála řada mnichů a zkoušeli, kdo dál dožehná. Jeden dožehnal jenom k Eiffelovce, ale druhý už dožehnal až ke Calais. A to si myslím, že je třeba taková soutěž, je třeba pro dnešní mladé lidi. Ano, je to taková užitečná soutěživost. Já si myslím, Karle, že náš nejenom národ, ale celý svět je vlastně velmi nevzdělaný v soutěžení. Já bych zavedla klidně i do škol předmět soutěživost, soutěžení, ano. A každý ten ročník by byl na něco zaměřen. Velice, velice správně. A myslím si, že třeba taková soutěž v rychlosti myšlení. Třeba vemme si, že třeba se studenti postaví na jednu startovní čáru a tou bude třeba, řekněme, Dostojevský a jeho Zločin a trest. Idiot. Nebo idiot. A teď se mají jaksi rychle domyslet k Vítězslavu Nezvalovi, že jo? Který byl taky takový vlastně šikovný básník, ale vlastně to byl také idiot. Že jo? A teď se, jako, kdo se k tomu rychleji domyslí? Jo? Kdo první zvolá právě Nezval idiot. To potom bude prostě už soutěž, která má nějakou cenu pro ty mladé lidi. Nebo dneska velice naléhavá otázka osudu evropského románu, o který se obává Milan Kundera, o který se obává Umberto Eco. Čili soutěž v obávání se o osud románu. Kdo se dokáže více obávat o tento... Karle, ale já nevím, ale to jsou zrovna jména, která jsou už velmi vysoko. No. A jestli srovnávat nějakého studentíka, který bude stejně se obávat, jako ku příkladu ten Milan Kundera, Samozřejmě. Samozřejmě, on se tak daleko ještě nedoobává. Jako Milan Kundera, ten se, ale zase, jenom si vem, když by se potom konala taková soutěž a byla by v televizi, to by byl můj sen, tak a seděli by tam ti mladí lidé a teď se obávali, třeba takových 5 minut, kdy se obávali. Myslíš takové hromadné obávání, že by mělo větší sílu, než věhlas třeba nějakého známého spisovatele? Určitě bych se nebál jako dělat to v nějakých, jako třeba v 8 nebo i ve 20 lidech se obávat. Samozřejmě, kdyby se potom k tomu třeba Milan Kundera dostal a řekl, tak mladíku, takhle vy se obáváte velice kvalitně o osud, třeba i světového románu, že některý by až jakoby, že by udělal, jak jsou třeba ty evropské rekordy, tak světové rekordy, takže třeba by se obával už o světový román. Já si myslím, Karle, že jsi to navedl špatně, protože takové to obávání a 3-4 teď je špatně. Že člověk si právě, aby prohloubil to obávání, tak si musí vytvořit nějaké prostředí. Já si třeba ku příkladu myslím, že výborné je nějaké pohodlné křeslo, třeba i houpací dýmka k tomu, nějaký svetr s norským vzorem, teplý, nebo tak něco, jako vlastně vytvořit si takové to blaho kolem sebe a pak ta hlava je schopna se opravdu do hloubky obávat. To je velice případná vzpomínka, že norský svetr a dýmka tedy dělají strašně dobrou kulisu pro obávání.
Na druhou stranu bych se nebál i třeba u toho obávání usnout. Jo? A to co není... jíst, to ti nepřijde nehorázné? Jak člověk může jíst a obávat se? No tak to, tam poznáš, že se takový člověk asi moc o ten román nebojí, když si může u toho žrát, že jo? No. A já bych teda při tom všem, jak jsme to takhle řekli, nerad bych, aby se zapomnělo na to, že mít je vlastně maso.